Nebo utek. Je zmrt. No, ono má tam oko. A muset zabít, on mu něco udělá. To je moc velký, víš to. No, ho zakousne. Ale on... Jo, on něco udělá, už to sundej, už ho kouše. Ale to si moc sere. On ho zabije. Nezabije. Ne. Je moc velký, to jsme postřelili. Už. Neudělal mu něco, zlomil mu vás, zlomil mu páteř. On nemá něco, že to je nebezpečný, jsou velký. Musíme je zabít. To je risk velký. A už ho chytni za hlavu, Bohušku, jo. Ty jsi šikovnej. Nemá něco? Já bych řekl, že ne, už ho koukni. Nemá něco? To on ho vzal za oko, víš co? On nemá šanci ho chytit za tu hlavu. On se to posral, ten podcast. No, já se už nedivím. A ještě se klepe. Neudělal mu něco? Ne, nic zatím nevidím. Krávo, to mě nastavilo. Jak se tam souká. To budou hovna pak, ne, zase bude smrdět. Vidíš si. Šikovnej Bohoušek. Ty jsi nic neudělal, že to už nebezpečný. Jak praská jenom ta páteř. Tak, vidíš, Bohoušku. Už to tam má skoro. Ale to nezvládne, to by mu ublížilo to malý, to nebude nic riskovat, viděl jsem, co dělal s tomu, ty vole. Nebo jsem naštěstí tady. Doufám, že to nevyplivne. Ne, už to má. To víš, že ne, už nezdá, ty vole, 4kilovou krysu sežral, když měl ten metr, že jsme měli vedle. Takovouhle krysu, ty vole, jsem nechápal, ty vole. Už jenom odsad, koukat. 2 konec, ty vole. Víc mi dál nebude. Tam a mále. Moušku. Ještě ocásek vycucni. No, už jsem docela obavil. Ale on má ocásek. No, víš co. Druhýho konec. To vám mu to. No, tak je velký. To kolik mohlo být? Ta krysa. On to spolkne. On nebude dávat ani tu monstratku, to bylo od těch právě mu blížil ten. Ten měl to dělat s ním, ty vole. Ale už má kousek. To je zabiják, ty vole. Tak on to chvíli trvá, ty vole, jako kráva, ty vole. Bohušku. Tak. Dílo dokonáno.